Milí přátelé, já vás vítám tentokrát z Nového Světa. Je tady krásně, dneska tady není moc lidí kolem mě, protože je všední den a já už procházím kolem domu u Zlaté hrušky, který upravil Kilian Ignác Diessenhofer. No a hned tady naproti, tam je taková hezká zahrádka, tak tady býval kuželník, což ovšem ve své době byl hazard. A tady na rohu je takový krásný dům z roku 1694. No a když půjdeme kousíček dál, tak si ještě něco řekneme tady o těch domech na tomhle nádherném místě. Ono se to tady jmenuje Nový Svět, protože to bylo za městskou hradbou, takže to nebylo vlastně v území města Hradčan. No a tady teďka už půjdeme rovně a tady vlevo je dům u svatého Michala. Ještě kousíček dál. Tady to je barokní dům, kde bydlel bratr Jana Blažeje Santiniho. On mu ho koupil a později tady byla Lobkovická kapela. A po pravé straně se táhne opevnění z doby Karla IV. A hned za ním je letní scéna divadla Ungelt. Vřele doporučuji. Pan principál bydlí tady nedaleko a při jedné procházce nás dokonce pozval k sobě domů. Tak jdeme dál. Tady vidíte, že hned přede mnou jsou červené dveře. To je totiž druhotný vchod, protože ten domeček je tak úzký, jak se můžete všimnout. A hned za těmi hlavními dveřmi je točité schodiště, že by se tam nedostali s nábytkem. Tak to bylo kvůli nábytku. A to je právě už ten domeček u svatého Michala, kde bydlel i redemptorista páter Blesík, který tak krásně popsal tady tu část Hradčan. Tak když půjdeme tenhle kousek dál, tady se můžete podívat, že ta původní úroveň byla o něco níže. Tak a půjdeme kousek dál. Tady hned zatím je tady schodiště, které tam by nebylo možné se vytočit s nábytkem. A tady vpravo za dveřmi je dětské hřiště, které se v zimě polilo a bylo možné tady bruslit. No a tady právě v tom domě bydlel páter Blesík, který napsal tu knížku Na Hradčanech. A já jsem se dočetl, že tady bydlelo až 17 chudých rodin a dokonce jakási kočičí bába. Tak máme kočky moc rádi, takže kočičí bába jmenovala se Tachecí. Tak a teď pojďme kousíček dál. Hned tady vedle je dům, kde bydlel Jindřich Polák. Tady teďka vznikla taková menší restaurace. Jindřich Polák je autor Pana Tau nebo i Návštěvníků a on tady bydlel se svojí ženou a dcerou. A ta dcera byla nemocná a o tom vám někdy povyprávím, až přijdete se mnou na procházku Novým Světem. Tak pojďme kousek dál, já jsem moc rád, že tady dneska nejsou auta, tak můžu tady krásně točit, vypadá to tady úplně jinak, než když se tady parkuje všude kolem a taky jinak, než když tady všichni sedí a popíjí kávu a teď je to tady velmi pěkné, velmi klidné. A já už se dostávám k domku, kde bydlel spolupachatel strašného činu, který se udál za první republiky na Újezdě, tak taky přijďte, já vám o tom víc popovídám. A hned tady ten dvojdům, který vidíte, to byl dům, který patřil jistému řezníkovi. Původně to byly domy dva. A tady dole, jak jsou ta okna skoro u země, tak tady bydlel pan Knížák. On tady konal v té uličce ty své slavné happeningy a později tady bydlel, teď si na to už vzpomínám, malíř Kůrovský. Ten dělal ty své snové krajinky a mnozí z vás na něj pamatují. Tady na té zdi některé obrazy i občas vystavoval, jsem se dozvěděl. No a zpestřoval tady tohleto krásné prostředí. Teď je tady nějaká kancelář dole, tak jediný vůz je tady u nálepů, tak to je opravdu nádhera, to je i pěkné na to si to tady vyfotografovat. Tak já už se blížím k tomu menšímu domku, co vidíte přede mnou, to býval ateliér pana Nálepy, slavný to sochař a medailér. On třeba udělal kapry v Třeboni nebo Josefa Masopusta na Julisce, anebo také mnohé jiné věci. Nebo také Vlastu Buriána na jeho vlastní vile na Hanspalce. Tak pojďme kousíček dál. Já jsem vlastně teďka vám chtěl už ještě ukázat vám tady jednu věc právě od pana Nálepy. On tady bydlel také původně, tady v tom domě,
který se jmenuje U zlatého beránka, tak tady to dělal pan Nálepa v roce 98. A tady ještě je dole taková krásná klika a to taky dělal pan Nálepa. Tak, pojďme kousíček dál. Tady za tou zdí se ukrývá potok Brusnice a jsou tam menší zahrádky právě tady k těm domkům. Ale jak vidíte, sluneční paprsky se moc nepadají. Je tady hodně vlhko, takže je to spíš na takové hezké pokoukání, ale na bydlení úplně ne. Tak, tady jsme u tohohle domku u Zlaté hvězdy, to si pak pořídil pan Nálepa. Tady ještě jedna vlastně vstup na jeho zahradu, kde pracoval, tak je tady ještě krásně stvárněná klika. To vám taky ukážu. A dokonce tady, když se podíváme, tak je na zvonku Nálepa. Pan Nálepa už skonal, už tady nějakou dobu není, ale to jeho dílo je pořád krásně živé. Tak tady se dívám na dům, kde je tohleto krásné historické kolo. Tady bydlí jeden staromilec a vždycky v zimě nám tady nabízel svařené víno. A tady ten Járin Hořava, tak se ten pán jmenuje, tak má tady auto verneovských rozměrů. Tady jsou modely, podívejte se mnou. Ale tady v té garáži naproti, tak tam parkuje takzvanou Jarinetu, což je podobné autíčko, ale opravdu pojízdné. A to si sám vytvořil z dílů vlastně jiných automobilů. Tak tahle to je domeček, kde je tedy ta slavná kavárna a kde bydlel a tvořil Josef Nálepa. Kdysi dávno tady snad bývala hájovna. No a ještě se projdeme kousíček až v té slavné Roubence, kde jednu dobu bydlela milá Jakuba Arbese. Ona byla z chudých poměrů, on se za ní styděl, tak o ní moc nemluvil, ale když přišla do jiného stavu, tak se k tomu postavil jako pravý muž. No a vzal si ji a bylo to velmi šťastné manželství. Teď koukám, že už tady všechno kvete, tady je krásná vrba dole, je na zahrádce a nahoře směrem ke schodům, k Brusnici. Tak pojďme ještě kousíček dál. Za chvilku na nás vykoukne ta slavná Roubenka, která se stala i domovem Arnošta Lustiga a Oty Pavla na nějakou dobu, než Arnošt Lustig odjel do Spojených států amerických, tak tady konávali své slavné čajové dýchánky. A jak to s těmi dýchánky opravdu bylo, tak to vám rád popovídám právě na procházce Novým světem. Tady je označení z doby Marie Terezie. Hned tady vpravo je to dvojjazyčně Neuenweltgasse, tedy rakouskou němčinou, a na Novém světě. A tady je ta Roubenka, kde se všichni rádi fotí. Je tady i taková stylizovaná pumpa, ta tady tuším nebyla. A původně to byly budovy jateční a bývalo tady kdysi smetiště. Tak ještě se otočím na tenhle nádherný trojdomek, kde tedy bydlel Jiří Andr, ten slavný malíř. No a později to prodal malíři Suchánkovi, který nedávno odešel a dneska to patří jeho dědicům. No a vidíte, že jsou tady, že by to byly dělové koule. No uvidíme, tak přijďte na procházku a můžeme si o tom říct něco víc. Tak tady je Černická ulice, která se táhne nahoru k Loretě pražské a k Loretánské zvonici. No a tady tu naší procházku dneska zakončíme. Přátelé, mějte se krásně. Já jsem rád, že jsem to takhle v klidu mohl natočit. Budu se na vás těšit. Brzo, jak už jsem říkal, budou plavby do Čartovky. To je nádherný zážitek tou krásnou lodí z Itálie a budou i nějaké nové procházky. Tak ahoj a krásný den.